Co děláš? Poslední hra. Super, úplně perfektní, jsem nadšený. Já věřím, že jo, moc mě to bavilo a taková příjemná atmosféra tady a ty dětské je vidět, jak ty děcka to baví a jak se chtějí zlepšovat. No, jako měl samozřejmě, určitě jsou nějaký tréninky oblíbenější, některý ne, ale já jsem rád trénoval, do dneška trénu, takže jako žádný problém. No, v té době až za nás to tolik nebylo, teď už jsou tu možnosti pro ty děcka úplně někde jinde a je to jedině dobře, my jsme opravdu neměli ani takovýhle pomůcky, všechny všelijaký, který ani neumím složit pořádně. A takže my jsme opravdu těch možností tolik neměli, maximálně mě táta, jsem s tátou jezdil na kole a chodil běhat, to bylo tak maximum. No. Tak určitě rozvoj takový té všeobecné zdatnosti, protože když vidím některý i starší kluky, že jenom mě pořádně kotou, tak je to smutný, ta doba se trošku zasekla u těch počítačů, u televizí, takže rozhodně s těma mladýma takovou tu koordinaci.